Vítejte u zpráv. Z domova. Lukáš Innerman byl lidem zvolen jako headliner dubnového Unique Hall Festivalu v České Lípě. Dosavadní hvězda této akce, Angličan D.O.D., mu bude nečekaně předskakovat. A Matamar? Ti byli odvoláni. Tím se vstupné sníží o 50 korun. Fanoušci jsou nadšení. Tyky se opil. Každoroční zimní soustředění české DJské špičky v Harachově má svůj první skandál. Mediální magnát a šéfredaktor nejčtenějšího českého webu o elektronické hudbě byl spatřen s několika dalšími DJ a faninkami, jak dovádí na sjezdovce ve značně pohrouženém stavu. O víkendu byli naši reportéři zkontrolovat, kolik perníků se rozdalo na akci Perníková chaloupka v pražském klubu Mišmaš. Po příchodu byli zaskočeni precizně zdobenými perníčky od Vánoc. Uznávaný severočeský DJ Denis Weiss se svými 28 komentovanými přátelstvími na Facebooku stále vede žebříček Rybář měsíce. Uvidíme v dalších dnech, zdali některý z ostatních seznámených chtivých rybářů jeho pozici ohrozí. Macy je stále na vrcholu žebříčku Beatportu se svojí peckou Salut. Bohužel se zdá, že na nový song oblíbeného manželského DJského dua z Moravy v kolabu s předním českým zpěvákem je ještě moc zima. Uvidíme, jak se situace vyvine, až ledy povolí. Ze světa. Pořadatel zahraničního minifestivalu Roudnice žije se po dvou vydání rozhodl expandovat a dobít tak Prahu. Podaří se mu to? O tom i o mnohem dalším vás budeme informovat zase příště. Dobrou noc.